jelikož je tady vjezd do areálu, je tady zákaz vjezdu, tak jsme to postavili hned tady pod stromy. Každopádně jsme tady asi hodinu a za tu hodinu jsem přijelo třeba, nevím, 5 aut. Vole, víc, ty jsi tam spál mezi tím po těch práškách. Takže první nasypu tady pana Bránu, protože ten to potřebuje asi víc než já. Už jsem nasypaný, já jsem do toho spadl, když jsem byl malej. Já si dám Blackman. Takže si dej. Dej si jednu, dvě, ta ti pomůže vystřelit se úplně nahoru. Neukazuj značku nic, to není placená reklama. Zamaž to. Máme tam něco, máme. Něco tam máme, takže něco na stimulaci, aby nám to oddálilo účinek únavy. Aby nás to trošku nakoplo, aby nás to trošku i vyrýsovalo a spálilo. No. Nás to spálí jako dvakrát, protože sluníčko, tohle tableta, dej si dvě třeba. Maximální doporučená dávka. A nebo že budeš malátnej, takže uvidíme, co to s ním udělá. A doufám, že nebudu spát. Takže já si jdu uklidit tamhle do kufru nějaký věci, doufám, že ten se tady zatím nevychrápe. Když tak ho zbudím, no. Já na to nejsem zvyklý, na takové sračky. Není. Takže tak, před akcí je potřeba. No, tady bylo víc aut a plný lidi vždycky vylezli a šli si fotit. Autobusy s Číňanama tady jezdí. Šli si fotit. Tokio. Tady mám Tokio, že jo. Delegace, já provázím, deštník mám v autě, já teda nemám deštník, kecám, já mám selfie teď. 5 metrů vysokou, oni jak jsou malí, tak oni to vidějí, že jo. Oni si myslí, že to je už jakoby ten vysílač, ta selfie teď, ale já vždycky musím jako tokijsky říct, že to je támhle, vole. A jak je to po tokijsky, jak ti to říkal? Ni hao, pičo, kung pao. Musíš tam přiznout. Ni hao. Jak teplouš japonský. Každopádně tady ještě místo na jedno auto. Za chvilku nám přijede ještě... Kámo, nic žadu, ty vole, já už za chvilku nám přijede ještě člen štábu. Jeden. Čekáme na něj, ale Patrik už mezi tím zatím jde to okouknout. A tady asi počkám chvilku ještě. Aby nás to trošku nakoplo, aby nás to trošku i vyrýsovalo a spálilo. No. Nás to spálí jako dvakrát, protože sluníčko, tohle tableta, dej si dvě třeba. Ale většinou pod video vždycky píšou zemědělci, vole. Je už na ten pokud. Tak teďka videjko pro zemědělce. Tady máte půdu, abyste viděli, že jsme na vás taky vzpomněli. Ale je žádná jiná cesta nevede k těm vysílačům. To jsou dva 355 metrů vysoký a vede tam jenom jedna cesta. A tou my teďka jdeme. Tak jdeme na to. Tyhle mi se nechce. Sedne těba. Dobrý no. Poslední akce a on dělá takovýhle caviky. Mám pejči. Jdeme na to. Znova. A jdeme na jdeme to. Na to. Nesměj se, to je vážná věc, jdeme na to. Je, počnu. S ním někam choďte. Nervy na pochodu, poši. Takhle mi dělají, vole. On ma naspíduje Viagrou, ty vole, aby byl vojebaný, ne, požralej, ty vole. Já jsem pak úplně omámený. Jinak to má výtah. Řekaj si do toho, mluvím já. Jinak to má výtah, takže... Jdeme na pohodu. Jdeme na pohodičku. Sice 45 minut, nahoru kluci šli tak hodinu a čtvrt. My to dáme za, nevím, nebudu radši říkat za kolik, protože ještě tam nejsme, 25 stupňů. Jo, nějaký občerstvení máme, jako. Nějaký pivko jsme si koupili, no. Třeba bude ještě studený. A tak točenou plzničku, kdyby dávali v půlce, ty vole. To dáš. Co to dáš? Můžeme. Co, podrž to. Myslím, že to podleze, hele kámo. Kde je? Nevím. Chodím na něj. On si jede solo. On si jede solo akci, vole. Zase si naškrok, vole.
On si jede solak, ty vole. Jo, pozor, pozor, ty. Lezeš? Víme, že mají odstávku na nějakou dobu. Víme, že to je bezpečné. Dostali jsme informaci, že to je výška, který to bude. Tady spravila, nebo někdo nám pracuje, že víme, že máme odstávku. Budu muset pořešit batoh. Tady? Jo. Ty vole. Jak to tam, vypadá? Tam to je zadělaný, ale. Nevadí, tady je takový poklop. Jo? Někdo dole. Tady je zámek, ale to se bude muset asi oblízt zvenku. Vypadá to, že se to bude muset oblízat zvenku. Ty vole, mě pálí to strahličko do očí. Je. Normálně přijde, že přestalo poutat. Víď? A že to začalo topit. Ty vole, ještě dáš jednu. To je na mě akorát. Jako dal bych, ale... Byl zavře, ne? Jo. Jedno. Byl. To asi nezavírej, ne? Já polezu dvou. Já to. Já vás budu točit druhém spíš. Moc toho prostoru tady není. Není, no. To je celá na piču. Prostor tady není žádný nalezení. Zase budeme být pauzovat, jak to ráno, na pohodu. Jo. Začali jsme líst v 15.20. Cca 15.25. A je 15.32. Takže uvidíme. Dáme to spíš na pohodičku. Je celkem vedro. Ne celkem, ale je vedro. Nechci moc nahrávat v mezi odpočinku, aby toho nebylo hodně, toho materiálu, abych to měl pak rychle sestříhaný. Ale kdyby se něco, cokoliv událo, tak dám vědět. My teďka budeme furt jenom líst, odpočívat a začíná foukat i vítr. To je konečný kolobě. A ze zdola nám ještě lítá dron, takže musíme kmitat na ty ruce. Takže jsem v půlce, musel jsem si navlíknout mikinu, páč tady začal foukat a já, jak jsem říkal v začátku, tak nejsem zdravej. Já nejsem jako zdravý nikdy, ale dneska trochu bolí v krku, takže jsem to nechtěl riskovat. Slíknu se až nahoře, až to bude stát za to. Zatím z půlky si myslím, že pěkný výhled. Všude samý babiš, samá řepka. Tady pode mnou o kousek vrána. Doufám, že už mu působí kofein. Ale zase, jak říkám, záběry si chci nechat, až budem nahoře. Zatím to je takový plážový výhled, který jsme zažívali dennodenně. Ještě jsem zapomněl. Ty jsi docela zabral, viď? Ty jsi mě dohnal docela. Ty jsi odpočinul dlouho. Právě, že mě to... Tak já jdu.
jediná výhoda, že máme slunce za zády. To je jako velký plus. Jako nějaké plus to je, ale že by velké to ne. Ale nějaký pocity zatím nezažívám. Můj pocit se objeví až nahoře. Zatím stará dobrá výška známá. A dřív jsem byl už vyflusený. Teď na pohodičku. Ale ta mikina bodne, viď? Jo, tak jako dobrá, na ty záda hlavně jak fouká. Ta mikina bodne hlavně. Dneska jsem zvolil místo rukavic tekutý magnézium. Napatláš si to na ruku. Chvilku protřepeš a zbělej ti ruce a vůbec to neklouže. Takže se dobře drží, nepotíš se a je to v podstatě takový ochranný film, jako když máš rukavice a vydržíš. Já to používám hlavně na hrazdy a na uchopy, když cvičím. A udržíš fakt jakoby díl tu ruku na tom a je to kvalitnější od cvičení. Takže já se to jdu napatlat. Hned to zaschne, smrdí to teda pěkně na hovno, jak dezinfekce nebo alkohol, 100%. Ale efekt je dobrý. Hele, ani to nezasírá věci. A nenechává to stopy na úchytu. Takže paráda, doporučuju. Rukavice jsou samozřejmě lepší na takový ty zrezlejší věci, no. Kde hrozí poranění a popřípadná nějaká infekce z toho hrzu nebo bůví čeho, ptačího hovna nebo něčeho takového. Hrzu. Rzu jsem řekl, já jsem chtěl říct rzy. Je to dobrý, no, rukavice zase jsou dobrý, když šaháte na hovna, na žebříku většinou sedají holuby. Takže lepší rukavice, které potom vemete a zahodíte. Ale ruce pak si nahoře třeba dáváte něco do pusy, banán, nějakou svačinu a pak šaháte zase jakoby na to, no, což je na prd. Takže má to své výhody a nevýhody. Ale vy jste tady kvůli tomuhle výhledu. Viditelnost je poměrně malá, bych řekl, jako do těch 60 km. Tamhle vidím Bezděs a ten je odtud takových těch 60, jak jsem říkal. Dál Ještět nevidím už. Kralsko, Ještět, Milešovka, ta vůbec. Tamhle Hříb jde vidět zezadu. Babiš. Tamhle je někde Praha, tamhle tím směrem. Vidím jakoby Komín, ten nejvyšší, Malešický. Vidím i ty mrakodrapy, ten downtown, ty Prahy. A jinak super. Jdeme dál nahoru. Sice v půlce, ale ještě kus před sebou. No. Víc odpočívám, než lezu, už to máme půl hodiny. A jsme v půlce, takže to odpovídá tý hodině nahoru lezení. Když si dáváte ještě takovýhle výhledy a natáčíte videjko. Yes. No, ale prosím tě, jak vysoko jsme takhle opticky ze země? V půlce aspoň? Ale jste třetí od hora. Takže máte před sebou ještě to. Ještě dva takový ty červený sráčky. Ty vochozy, jakoby. Jenom jo. No, ale docela vám to jsme říkali, že to, že si lagen, že to ještě tak 20 minut, půl hodiny. Půl hodiny ještě, no. Lezli jsme... Ty jsi teďko u třetího, pod třetím od vrchu. No. A se to bylo ještě dva, takže to, myslím, že ještě 20 minut. A v pohodě, Jo, v pohodě, ale to počítali jsme tak hodinku, no. No, ale v pohodě, já se jde do auta jenom pro nějakou tyčinku, až prosím tě budete nahoře, tak zamávej, jo, nebo něco, nebo zavolej. Já zavolám asi. Zavolej, aby to... A baterka by vystačila. Cože? Aby dronovi vystačila baterka, nebo máte dvě? No, máme dvě a jedna už je v prdeli, že jak tady kroužil, takže... No, tak to si šetři na to.
až bude to úplně nahoře, tak si zavolej, jo? Jo, dobrá. Dobrý, hele, v pohodě všechno? Jo, v pohodě. Dá se to? Akorát v mikině, protože už fouká a je to docela vohubu, no. Jak si je člověk spocenej a fouká, vole, nechce být úplně dojebaný zítra. Fakt jo. Hmm. Tak uvidíš, no. Uvidím. No, tak prosím tě opatrně, jo? Jasný. Tak jo, tak čau. Tak čau. Vypadá to, že mu to tady odmakám. Vždycky, co jsem spočítal, je 76, 78 úchopů k další takovýhle plošině, kde si odpočineme. Plus tady musíte nadzvedávat třeba 15-20 kilový poklop nahoru. Což taky není prdel na konci. Ale zatím za mě dobrý, jako. Není to nejhorší, dávám si takový intervaly, že jsem odpočatej a mám vždycky energii vylíst jeden, pak si dám chvilku, dvě minutky a jdu na další a Patrik mě mezi tím doleze. Už se těším, až vytáhnu tu selfie tyč, na to se moc těším. Ta má 3 metry, takže to bude zase jiný pohled. Dronem to bude zase úplně jiný pohled a ze zela to bude úplně jiný pohled. Tak jdeme nahoru. Těšte se. Už mě jebne. Už mě jebne z toho počítání. Už aby jsme byli hore, už mi trošku hrabe, furt jenom červená, bílá, červená, bílá a furt není konec. Už. Za 15 minut to bude hodina. Za 15 minut to bude hodina, co lezeme. A jak můžete porovnat s vedlejším. Tak ještě něco málo, jo, ale už málo, už tam budem. Právě. Už se to blíží. Fuj. Věřím tomu, že tady bych vydržel hodně dlouho nahoře. 2 hodiny určitě. Naštěstí ještě není dusno, že je příjemný jako chládek, ale dobrý workout na ruce. Takže se jdeme podívat na další poklop. Tak, otevřem ho. A odkryl se mi další. Nekonečný prostě. Nekonečný. Vzal jsem si banány nahoře na doplnění energie. Nějaký to nealko pivko ještě na oslavu výlezu. Tak lidi, je to přesně hodina. A jsem nahoře. Ještě teda ne, jo, ale chci, abyste byli u toho a půjdete se mnou, já vás dám na hlavu a hodně topový výhled. Porovnání s druhým, vidíte sami, už mi zbývá jenom 20 metrů, ani to ne. Poslední poklop, tak jdete se mnou. Poslední výhledy v mezipatře, to vás ale zajímá, samozřejmě vás zajímá i ze zora. Nevadí, vezmu to rychle.
Tohle je taková velká památka pro mě, že tady ty záběry si nechám až co to bude. Pokud se nepřejde zase na nějaký jiný formát videí. A tohle to nepůjde přetáhnout na bůh ví jakou kartu nebo co bude v té době. Tak jdete na hlavu a jdete se mnou. Splavený, ale natěšený. Snad se mi nevypne kamera teďka. Ne, to fakt nesmí. Pár metrů a jsme na nejvyšší stavbě v České republice. 355 metrů vysoký vysílač jménem Liblice. Yeah. Tak pojď. Tak pojď. Zarval bych si z plných plic nejradši. Tady jinak ve prostřed vede výtah, který jede nahoru třeba 40 minut. Jede pomalu. Tak aby týpci kontrolovali stav vysílače. A samozřejmě je to takový jistější, než aby jel, než kdyby jel rychle. Tak jdeme nahoru, ne? Jdeme to dát. Jdeme to dát, sakra. Jo. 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 Ty vole, holuk tady byl nahoře. Jsi tady taky čilil. Ty vole. Teď mi to málem vypálilo oči. To světlo nahoře. Tak tohle to lidi jsou Liblice. Tady máte ten výhled, který jste tak chtěli vidět. A já samozřejmě taky neříkám nic. Je to můj cíl a sen tohleto pokořit. A jeho taky asi, Patrika, ale toho ani nevidím. Ten to vzdál. I s tabletkou mojí to vzdává. Ne, on to dá, za chvilku tady bude, ale mi to trvalo přesně hodinu. Dal bych to i dřív, ale radši jsem se nechal rezervy, přece jenom je to ještě 350 dolů. Že? Tady ani nefouká vítr, takže celkem pohoda. Teď dám dolů vědět dronovi a ať mě zabere ze zora ještě. Teď si vás tady ponatočím. Tak když už jsem nahoře, tak si dám malou svačinu, vybalím si. Dám si ten banán. Který už je docela celkem na stračku. Zapnu ještě druhou kameru. Kdo by to byl řekl, že já si budu dávat tady banán na Liblicích, když bude takovýhle pěkný počasí. Výhled na pána. Přemýšlím, že hodím dolů tu slupku, snad někoho nesejmu. Bacha, letí slupka od banánu. 1, 2, 3. Ty vole, ještě není dole. Schválně řeknu, až doletí dolů. Nic, to je marný, furt letí. To je masakr. Nemám slov, nemůžu mluvit, ale nemám slov, takže to sedí. Tohle to si prostě užívám, takovýhle výhledy. Největší stavba v Česku. Stavba, jo? Nepočítám, když je něco na kopci, to je samozřejmě, že to je vyšší. Ale na takovýhle rovině největší stavba v České republice.
Tak pojď! Zavři to? Hele, nahrávám, nebo ne? Hele, jo. Pojď, já chci natočit. Jak to tady takhle cvaknu na tom třeba. Ale to je zase reklama do píči. Hadí. Tak. A nebo jenom takhle v ruce to držet. Takhle, tak vidíme, víš. Po naší 355 metrový odměně, po naší 355 metrů vysoký, vole, nevím co. Na zdraví. Na zdraví. Na líblice. Ty vole. Dobré ráno, jo, na ty ráno to zažvat. Ach joj. Ale dobrý ty vole, máme puntík. To se mi líbí. Už tady nejsem sám, ale jsem tady s Patrikem. Už to taky zdolal. Samozřejmě to nemám natočený. Ale má to na svém kanále, takže určitě je to jeho poslední videjko, říkal, že je to jeho poslední výlez někam takhle vysoko. A kdybyste pátrali po jeho kanále, tak určitě víte, že už jednou takovouhle větší, jakoby velkou stavbu lezl, 355 metrů, nebo 45 metrů. 350. Takže něco obdobného, ale širšího. Těch 10 metrů, ty vole, nebo to ano, ale dron, takže. Hlavně dej bacha, jo? Tak tohle už je přehnaný. Taková výška bude bohužší.
To je pěkný, ty vole. To je pěkný dobíč. Nemám slov. Dobrý. To je erekce normálně tohleto. Jakmile stojíš na té traverze. Tady je jediná výhoda, že máte vedle jako opěrný body nějaký, jo. Ale nebej tady ty body a takhle stát. Dal bys to? Nedal. Za začátku ne, za začátku, když sem jdeš, tak sedí, tak jako mírně nevíš, co od toho máš čekat. Ale teď už jsem jakoby uzemněnej, ustálenej. Aha. Tak už jakoby to lepší, už se mi ani ta hlava tolik jakože neto. Jde si víc free, víc. Jo. Teď si to teprve užívám. Musím tady dávat pozor, je tady kladka pode mnou. Tak musím dávat pozor na ní, není to rovný, je tady prostě tady to kolo od té kladky. A nerad bych zakopnul tady. Nerad bych zakopnul tady, vole. Tomu verím. Bylo by to první a poslední. První a poslední zakopnutí, anebo Guinnessův svět rekordů, že jsem přežil pád z volné výšky z 350 metrů. Ale to asi těžko. To bys byl frajer. No to jo. Nejdeš? Ještě jednou? Nejdeš? Teď mi tak došlo, že jsem neudělal výhledy kolem dokola jenom. Ale to tím dronem uvidíte. My jsme tady strávili 2 hodiny nahoře. A je čas jít dolů. Je čas jít dolů, no. Nechce se nám. Ale ne kvůli výhledům, ale kvůli tomu, že musíme po žebříku. Kdyby to šlo padákem, nebo slaní, nebo cokoliv jinýho, ale tak bysme byli ze strany a neudělali ani jedno, radši bysme šli rebríkem. Přesně. Takže hele, mrkejte na to. Vypadá to hrozivě. Je to výška. To je jako díra do pekla, ty vole, nekonečný příběh. Nekonečný žebřík. Tady měl ty vole Michal David natáčat song, ty vole, nekonečný příběh. Takže uvidíme se dole. Už jsem koukal na proužek tady, opáleno. Podle trika, ještě že ne podle tílka, jak Kajine, když ho pustili z vězení. Ale podle trika, takže ten cajk ještě se dá. Pravý Čech. Takže vidíme se dole. A užili jste si to, kurva! Drot! Já jo! Já ti to chřípe! Totálně! Chřípe. Nemůžu mluvit, ale i tak je to dobrý. Měli tady party. Pivko, zábava. To je tak. Bylo dobré. Užili jsme si. Vstupné bylo dobrovolné. Užili jsme si. Snad nás dole nikdo ještě čekat nebude. Ještě se teďka smějem, ale víš co. Snad se ještě může cokoliv, takže uvidíte. To je jasný. To uvidíte. Čuráku. Jdeme si dát ještě traverzu pro velký úspěch na fotky. In my you. Stop.
to bych chtěl pičo udělat tady party na vrchu. To jo, no. Dáme si ještě... Dáme si ještě traverzu. Ale... Ty kokot, já jsem se lek, že padá mobil. To by bylo jenom cink, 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 cink. No, taky bych bol nerád. Nevím, jestli bych ti to říkal. Čo jo, mám kapsu zapít. Ty vole, nestraš. Mám čas na pičovinu. A jiný než topový fotky nechci. Každopádně si pustím nějaký písničky teďka, jak polezu dolů, aby to bylo zábavnější. Jelikož to bude zase nuda, protože jdete k zemi, tak abych se zabavil, tak si budu zpívat nějaký hitovky. A budu se snažit prostě jít, co to jde, takže 50 minut maximálně. A dole, to bude zajímavý. Půjdeme asi před kameru pořádně se pochlubit, kdo tam byl, ať věděj přesně obličej. Pořád tam jsou a pořád tam budou. Kdo ví, třeba za pár let si je vylezu znova pro moje potěšení. Ale teď už klidový stav, jdu se napít a čekám na pana Vránu, až on dokončí svoji misi. On tady bude natáčet ještě něco dole půl hodiny, jak ho znám, než přijde. Tak zatím. A ještě pro představu vám ukážu, kde jsou uchycený ty ocelový lana. Jsou tady na těch betonových podstavcích. A. Tak já se to tady vyběhnu. A má to průměr třeba, mrkejte, celá se to hejbe, má to průměr takhle mý pěsti, třeba 10 cm, ani ne, ale možná 7-8, no, ale prostě takhle to vypadá a docela se to kejbe. Ale kolik jsme šli dolů? 40 minut. Počítal půl hoďka 35. A napadnul Matyla, že potom posledním vládně bych kámo to prerůvklo. Aha. To lano je hlavně úplně super na úchop. Je na hovno? Na pogumovaný je. Jo. Já jsem si zrovna říkal, ty vole, že musí to držet jak svině. Nebo něco hrozně hladkýho na tom je. Takže na hovno. Jo. Nějaká barva jakože. Nohy v pohodě? Jo, jo. A necítíš, jo? Ne. Tak ne. Ty jsi zvyknutý, jestli jak tak jdem. Tak jdem. Za mě super. Cože? Za mě super, že to tak náročný nebylo.